Vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napište, o která čísla se jedná. A vyznačte je na číselné ose zeleně. Jdeme zjišťovat, o která čísla se jedná. Číslo má 8 desítek a 9 jednotek. 8 desítek čili 8 krát čtu 10. Jeu, dvakrát, t 3krát, čtyřikrát, p 5krát, škrát, 7krát. 8mkrát a 9 jednotek. Tak kolik je to 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 plus 9. 89. Že jste už na začátku věděli, že 80 je 80 a 9 k tomu 89. To je dobře. Já jsem vám to jenom ukázal jednodušším způsobem. Takže další číslo. Číslo má 9 desítek a 8 jednotek. Chvilenku počkám, které číslo, že to je? 9 desítek, 8 jednotek, 90. 8. Tady máme 89, tady máme 98, takže si máme vzít co? Zelenou pastelku a vyznačit na číselné ose. Tak beru si zelenou a jdu vyznačit 89. Takže 8 desítek, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 89. 1, 2,

takže celé cvičení hotové, teď už záleží na vás, jestli to stejně dobře uděláte i vy.